Nemyslím si, že musím tady vysvětlovat, co těžební průmysl dělá, ale abych to shrnul, je to velmi důležitý sektor každého průmyslu, jelikož dodává potřebné suroviny a materiály, které ostatní sektory nebo průmysly potřebují. Nejenom těží suroviny a materiály, těžební průmysl má na starosti i výzkum nových materiálů a surovin. Prostě nemůžeme být bez tohoto průmyslu. Produkt tohoto průmyslu je velmi jednoduchý. Najít a vykopat minerály a materiály ze země a předat nebo prodat jiným průmyslům nebo lidem. Co používáme na toto byl vždycky krumpáč nebo nějaký jiný nástroj na hloubení, ale v dnešní době je to většinou práce strojů podle toho, jaký materiál chceme dostat a okolí tohoto materiálu. Například k těžbě uhlí se většinou používá dlouhý stěnový těžební stroj, anebo pro zlato se používá většinou sodium cyanide. Všechno se mění podle toho, co chceme dostat z té země. Za starých časů se většinou používal jenom krumpáč v dolech, ale teď, kdy máme stroje, co to dělají pro nás, potřebujeme jenom lidi, co tyto stroje ovládají anebo můžou udržovat. Těžbě skrývky obklopující rud se obvykle používá vléčná rýpadla a douzery. Vrtáky se zase používají k vytváření otvorů pro výbušniny a nákladače a tahači se používají k přeplavě této rudy. A nakonec násypky a bubny se používají k filtrování rudy a odpadu, čím se vynáší skutečná ruda, která se má pak přeměnit na reálný materiál. To vše vyžaduje poměrně velkou přítomnost personálu, zvláště když se jedná o vysoce cennou rudu. Přijde mi, že list produktů tohoto průmyslu je velmi samovysvětlující, když se o tom mluví, ale k překvapení nikoho tento sektor vyrábí uhlí, kovy, ropné přidliče, kamenná sůl, drahokamy, vápenec, jíl, křídel, kámen, štěrk. No a tento seznam by mohl pokračovat. Nejvýraznější z nich jsou zcela určitě kovy a uhlí. Firem je zde poměrně dost, ale zde jsou některé z nejvýznamnějších. Rio Tinto je britsko-australská nadnárodní společnost, kterou vlastní a řídí Jacob Stausholm. Tato společnost je druhou největší těžařskou společností na světě a byla založena již v roce 1873, kdy skupina investorů koupila důlní komplex na Rio Tinto v Huelvě, což je někde ve Španělsku prý, nevím. Newmont je americká společnost zabývající se těžbou zlata se sídlem v Greenwood Village v Kolorádu. Říká se, že jde o největší společnost na těžbu zlata na světě. A říká se také, že byla začleněna až v roce 1921 a zlaté roly má na mnoha místech. China Shenhua Energy to je největší státní uhelný podnik v Pentické Číně a v celém světě. Byla založena již v roce 2004, což není tak dávno, zvláště s ohledem na to, jak je v současnosti velká. Změna těžby můžeme jít zpátky do praktické doby kamenné, kde prastarý lidé zvedli buď to ostrý kámen nebo něco, co mohlo udělat velkou díru a několik hodin s tím mlátili o další kámen. Takhle jsme prý dostali první rudu, nevím. To se postupem časem vyvinulo do otroctví, kterým byly alespoň dány nástroje pro tuto práci, nemlátili to rukama, ale furt otroci je špatné, takže to se pak vyvinulo v používání horníků, kteří byli skupnutí z ulice a vhozeni do dolu s jedním jediným cílem, aby hráli skutečný Minecraft. To bylo zrušeno asi v roce 1922, což nás poté vede k dnešní době, kde pouze využíváme zaměstnance k údržbě strojů, které to dělají za nás. No a to je nejspíš vše. Let the story